Dnes se Simíkovi Geoffrey stalo tolik zajímavých věcí, možná by to měl dát na králíčka. Tak jo, nový příspěvek, tak sledování smrti. Můj syn právě umřel, hahaha, velice nepříjemné. Já právě na internetu viděl docela OP věc, jakým způsobem můžete vaše simíky udělat naprosto nesmrtelné. Jo, jasně, jsou tady nějaké způsoby, nicméně dostat se k ním je dle mého dosti náhodné a možná v určitý moment to může být i složité. Samozřejmě taky můžete vzít a třeba vypnout stárnutí, v případě použít nějaké cheaty, ale to tady dneska od toho nejsme, já chci prostě reálný způsob přímo ve hře, jakým jednoduše můžu simíky udělat prostě nesmrtelné, tím, že teda nikdy nezestárnou, samozřejmě pořád můžou uhořet a tady je to všechno ostatní, i proto se mi to právě líbí. Ahoj všichni, mé jméno je Adam Main a já vás vítám u nového videa, kde si vyzkouším právě něco, co jsem vůbec nevěděl, že ve hře je a strašně mě zajímá, jestli to bude fungovat a jestli má teorie, kterou jsem si vytvořil v hlavě, bude vlastně použitelná, takže začneme, jdeme na to. První, co teda k tomu budete potřebovat, je kolekce The Sims 4 pleteme, nebo pletení, nebo upleteno, nebo zapleteno, nebo já nevím, jak se to vůbec jmenuje, máme to tady někde mezi parádní pletení, pardon, je to jedno z posledních. Tak, jakož tady mají Landgrabovi prostě úplně obří barák, tak to nebude vůbec problém. Mohli bychom třeba dát to houpací křeslo někde sem. Nevím, jestli tady se tady zvolne dvakrát, no to se tady nádherně hodí, dívejte na to. Tak, jedno houpací křeslo by to bylo a druhý věc, co to potřebujeme, je tady ten košík na pletení. A já si myslím, že zrovna Nancy se rozhodla, že vlastně nikdy v životě nechce umřít. A tak se to prostě rozhodla, že uplatí smrťáka. No, abychom mohli uplatit toho smrťáka, tak já potřebuju, aby si tady vzala tenhle ten košíček. A já bych začala prostě něco dělat, takže plést oblečení, plést čepice a začínáme, jo. Začínáme, máme vlastně zatím nulový skill pletení, nicméně bychom potřebovali, aby ten skill pletení měla na desítce. Jak můžeme takhle to udělat? Podlin se usaďte, blablabla, pletení se nebude bez košíku. Máme tady třeba nějaké speciální vlastnosti pozemku, se kterým bych tady tohleto mohl obstarat, aby měla pletení rovnou hned na desítce. Budu doufat, že to třeba pomůže aspoň trošičku urychlit, i když to teda není úplně, jo, chápeme se. Tak, gospodina rovnost pletení, takže to máme na jedničce a teďko já vlastně potřebuji, aby ale pletla. Jo, takže abych pletla, nevím, další čepici a potom aby pletla něco pro zvířata a pak by třeba mohla plést něco dalšího pro zvířata. Prostě aby pletla. Já jsem si schválně vybral tu domácnost, protože druhá věc vlastně, co potřebujeme udělat, je to, že my potřebujeme sem nebo někde na pozemek dostat smrťáka. Jo, prostě Green Reaper potřebujeme někde, aby se zjevil. A já nechci úplně prostě jakoby zacházet třeba do modu stavby a nákupu, nebo prostě dělat něco, co by vysloveně mi simíky zabilo. To znamená, jasně, já se můžu někoho pozvat, třeba tady můžu vzít, tady prostě, kdo jste, Cory, muž Gahory, nebo jak se jmenuje, můžu ji prostě poznat, můžu ji sem pozvat, můžu ji sem hodit do bazénu, udělat kolem toho ohrádku, nechat ji umřít. Great, Green Reaper tady bude. Ale já bych byl strašně rád, aby to prostě bylo nějakým způsobem ve hře. Že jo? Takže my jak to uděláme, tak si vytvoříme restauraci. Prostě nežádej mámu o radu, ona musí strašně moc plést, jo? Takže my bychom potřebovali koupit restauraci, takže třeba Geoffrey by mohl podle mě takovou jednu koupit, tak lidi, my na ní skoro nemáme, ale jako máme, jo? Tady máme teda nějakou restauraci, já teda chci koupit jako zařízeno, zůstane nám pouze 10 000 simolonů, což teda není úplně hodně, jo? Tak ok, dá se. Takže já potřebuju najmout někoho, kdo má velice špatné vaření. Takže třeba tady Dominique Soto má velice špatné vaření, takže ty budeš vařit, to bude roznášet, to mi už je jako celkem jedno, to už jako nějak jako to nesouvisí, takže třeba tady ty s tím piercingem a nakonec, kdo to budeš tam sbírat, tak třeba tady Renji, vypadá, že se na to úplně celý třese. Hotovo, to by teda bylo. Druhá věc, kterou musíme udělat, to říct jídelní lístek, to vůbec teďko už nevím, kde se to dělá, nastavení restaurace možná, prostě u nás totiž budeme podávat pouze jedno jediné jídlo, jo, a to je pufferfish, takže dáme si hlavní chod a jdem to najít, je to teda něco z ryby, takže to bude sem. Tak a pufferfish, očividně se štíně teda nikdy ze čtverzubce, a já tady napsám dokonce suši ze slavného čtverzubce, ale pozor, pokud si dáte nekvalitní nigiri ze špatného čtverzubce, nebo sníte ve špatné náladě, můžete to mít následky něco jako smrt.
smrt. Tak, to tady vlastně dáme, vodu odstraní, bohužel nemůžeme, well, never mind. Tak a takhle, a prodávat to nebudeme, samozřejmě podnik, a můžeme ho teda rovnou otevřít, heuréka. A zatímco vlastně my budeme mít otevřený podnik, tak ty mezi tím prostě budeš dál plést, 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 šup, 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 šup. Prostě musíme tě udržovat v velice dobré náladě a prostě musíš neustále něco plést, jo, mi to teda líto, ale musíme prostě, a nechci vlastně podvádět, nechci čítovat prostě pletení na desítku, protože to bylo prostě nefér. Dívejte na to, jak to stejně jde, ona má už za chvilku level 2, tak probu, to bude easy. Mně se stává, jak ta semínka se prostě přišla bavit, hej, my, holka, my nemáme čas, my potřebujeme to co nejrychleji. Tak máme level 3, dívejte na to, to docela rychle, za chvilku jsme na desítce prostě, ne, asi, doufejme, snad. Poštovní schránku si upleteme, wow. Tak my jsme s ním dali prvnímu člověku, dali nigiri ze čtvercupce, to je kvalita obyčejná, on toho vůbec nikdo není, nejí, tak já vůbec nevím, jako pro koho to tady jako mám přichystáno, but okay. Jo, ale jde o to, že, no, vy asi to je, ne? Všechno jim tak nějak moc trvá, tak si pohni, ať si najíst. Druhá věc je také ta, že tady sečta Dominiky musí být ve špatné náladě, že to, co můžeme udělat, je přiřadit na nižší. Aha, nemůžeme, ok, ono už nemůže být na nižší. Takže bude mi kritizovat, tak, bude mi kritizovat. Pojď, skritizuj tady, ať je ve špatné náladě. Děláte to moc dobře, musíte to dělat hůř. Chápeme se? Pletení teď jasné, právě se Minka Nancy moc nebaví pletení, měla by se uvědomit, že nebaví pletení. Ne, ty miluješ, holka, pletení, to pletení je tvoje nejoblíbenější činnost. No, druhá věc je to, že oni mají hlad a já teda jako nechci, aby si úplně dávali tady v této restauraci jídle z logických důvodů, hlavně protože jsou ve špatné kvalitě, náladě a kvalitě, což by jako mohlo znamenat velice špatnou věc. Takže já bych potřeboval, aby si jako mezi tím objednala nějakou donášku, dáme si fofrovníky a k jídlu si dáme třeba špagety, ne, ale mohli bychom si dát něco pořádného, třeba kapréze, to je úplně nejpořádnější jídlo na světě totiž. Jo, nebyl doma, takže donášku máte na pozemku. Kde? Kde? Tváš? My tady nic nemáme. Excuse me? Tak tomu absolutně nerozumím, nevadí, že to je mikrovlnka, dáme si teda rychle jídlo, dáme si instantní nudle, no. Semínka Dominiky se to už začíná být unavená z té nekonečné práce, její pracovní výkon a spokojenost utrpí, pokud si nedáte pauzu. No to jsme velice rádi, že to utrpí. Uběhl nám nějaký čas a vypadá to, že máme pletení už docela na vysoké úrovni, nicméně stále taburetku. Pěkný, proč nemůžeme vlastně uplést, nemáte dostatek prostředku. To jsme tak trošku jako na to nemysleli, takže já jsem nechtěl zavřít, pardon, já zase otevřu, to byla chyba. Myslím, že to převez nějaké prostředky, tak třeba takový jako nějaký litříček by možná jako nebyl úplně od věci, krása, a teďko bych můžem plet teda dál, já bych si pak chtěl uplet taburet prostě, jo, tady žlutý prostě, pořádně dlouho něco plet, nějaký obrovský projekt, aby to trvalo třeba hodinu a měl si aspoň další level, to bylo úplně krásné, protože teďko už ty levely jdou jak fakt pomaličku, jako dívejte se na to. Prostě vůbec, ok, to zmizí. Komám, tu restaurace to zřenou celý den a reálně tady si mít nedělá nic jiného, než prostě stojí a koukají blbě, jako jo, to tak něco se v té restauraci děje. Nikdo s pominutím nejí, nikdo nic nedělá, ale hlavně nikdo neumírá, to je to nejhorší na tom celém. Ale tady povídají, vole, hosti, ty vogo, uvnitř toho, no to je úžasné. Fakt, tady vůbec nemáte být, běžte si radši objednat nigiri, jo? My pleteme a pleteme a pleteme a lidi neumírají a nejí a neumírají a nejí. Restaurace má otevřeno a pro hosty je připraveno výborné jídlo. Naprosto výborné. No a nicméně máme tady v této restauraci takový menší problém, jo? A tím problémem je to, že nám prostě nikdo neumírá. Ta náhoda na to, že jakože mají umřít z toho nepovedeného nigiri, je docela údajně vysoká, ale jako pro mě to není jako dostatečně vysoká. Takže já jsem se rozhodl, že tomu trošičku pomůžu. Koupíme tady Simíkovi notebook, aby se pak mohl vzít a samozřejmě nenecháme ho tady. By jako potřeboval, aby přišel a je ne společně vařit, ne na tom notebooku, to není vhodné úplně. Dáme objednat a to, co my chceme objednat, bude zábavní pyrotechniku. A máme to tady, dosažena 10. úroveň dovednosti pletení. Semínka Nancy plně ovládla dovednost pletení a příze je teď její nedílnou součástí. Dominika je velmi spokojená, ok, to jsme, ale my pokračujeme. Což pomůže rychleji se to zvinovat dost, blablabla, ok, whatever. Tak já potřebovat pleteš a potřeboval bych, aby si pletla si objekty. Dětské hráčky, mám takový pocit, a aby si upletla na úrovni 10 tohle mini chmura. Já nevím, proč se jmenuje mini chmur, je to prostě smrťák, není to nic jiného než smrťák. Zároveň tady se dívám, že venku nám z nějakého důvodu prostě se zhoršilo prostředí, možná že je zabije zhoršení životního prostředí, kdo ví. Jak jsme na tom?
Budem blízko, vypadá to, že ano. Takže mám pocit, že na čase, abychom tady s Joffrym začali teda někoho přivolávat smrťáka. Tak, nejdříve musíme tady umístit tady tyhle ty rachejtle. To uděláme takhle, že umístíme. Teďkom, ona už upekla, ano. Upekla toho smrťáka, já potřebuji, aby tady do toho písku šla stavit sochu z písku. Tak, zatímco ty v podstatě uděláš úplně to stejný. Ty vlastně tady zapálíš kanonádu, pojď. Tak. A pak půjdeš tady, tady běžet sem. Pojď. Utíkej. Počkejte, to je všechno? To ne. Excuse me? Já myslím, že to bude hořet, jsem si myslel. To není jak Sims 1? Cože? Novej plán. Tak, to bychom teda měli, takže nyní potřebujeme, aby tenhle ten simík šel na... šel tady na ryby. A to proto, aby... Aha, to je voda. Už tam je voda. Nechápu. Jo. Aby teda šel na ryby, tím restauraci můžeme zavřít, kde jsme teda získali tu půl hvězdičky, fakt nevím, když jsme reálně neudělali ani jedno jediné jídlo, protože nechápu, proč si jímící absolutně vůbec nic nejí, protože my potřebujeme aktuálně chytit nějaké nějakou tu kraví rostlinu, abychom mohli zasadit a měli prostě tady krásnou vyrostlou kraví rostlinu. Hele, zde buď bobulka kraví rostliny, no pro boha jenom nejes, prosím tě, my budeme totiž velice strašně moc potřebovat, to co potřebuji je, aby se vlastně zasadila a nyní musíme. Where's she gone? Where's she? Hello? Hello? Oh, okay, she's back. Tak, a prostě zaliju a musíme se teď o ní nějakou dobu starat. Tak, musíme ji teď mít postříkat plevelem proti hmyzu, přijde vtipné, jak oni prostě lítají do toho nitra, jako jo, to mě fakt jako dostává. Tak, kraví rostlinka nám trošičku vyrostla. A heureka, máme tady kompletní kraví rostlinu, teď jim potřeba, aby dostala hlad. No, jako samozřejmě mega důležité, aby sem prostě nikdo té kraví rostliny nedostal. To znamená, my to zamkneme a zamkneme to vlastně úplně pro všechny. Ježmarja, ona mi umřela tady teďko ve vodě, Nancy, tak nevadí, haha, tak to si mě ani malkom zachrání, šup, dělej, zachrání, okej, okay, Nancy se vrátila zpátky životu, okej, okay, skvěle, tak je zpátky, tak to teda moc dobře fungovalo, dělej, oživ se, dělej, okej, okay, krása, a ty jsi si stala Ježíš, ona chodí po vodě, okej, okay. Nicméně, tím způsobem jsme to vlastně jakoby udělali, protože nemuseli jsme mít ani tu kraví rostlinu. Ha, kraví rostlinu máš mu. Tak, a my teďkom potřebujeme vlastně s ním mluvit, jo. Takže klikneme na smrťáka, dáme legrační představení. Ha, čau smrtko, guten tag. Teďko my bychom potřebovali ti tohle dát tohle, jo, věnovat a smrťákom. Tak, tady máš dárek, už to nechci povídat. Jo, blablabla, dívej. Oh, ježišmarja, on se... Oh, můj bože, ale já nemám dalšího smrťáka. Jo, tak mu to dáme. Jo, to je ten smrťák. To teda to je něco taková parada, potkávat své panomečky radost, nikomu to neříkejte, ale teď vás úplně žeru. Tak, když se podíváme tady, tak Nancy se resetoval tady tohleto úplně na úplný začátek, můžete vidět. No, teďko musíme teda jít další možnosti, akce. Cizmíkovský panel. Mrtvý by tady měl být. Ohromení hrdinskou záchranou života. Ok, teď bych chtělo, aby ty zachránila ho. Pojď. Cimíkovský panel. O, oh, smrťák, kariéra. Chceš ho. Vidíte, běžte na vysokou školu, nebo skončíte jako smrtka. Nenci se vrátila životu. Přesvětla smrťáka, ono to zabralo, dívejte na to. Tak to je hustý. Ok, jdi do práce. Já to nechci nic říkat, ale on už je utopit. Ale on už je jako naživu. Co? Ale teď mu zachránila život. Nancy se vrátila život. Aha. Hupsík dupsík. Tak nevadí, no. Stane se. Mám už jen tak syn. Fajn, takže další video bude 1000 způsobů, jakým způsobem oživit simíka. Jenom teď jako mě zajímá, kde zmizela ta urna. Dnes se Simíkovi Joffrey stalo tolik zajímavých věcí, možná by to měl dát na králíčka. Tak jo, nový příspěvek, tak sledování smrti. Můj syn právě umřel, ha, velice nepříjemné.
Nicméně pokud se vám tohoto video líbilo a nevypadáte tak, jak teďko právě vypadá Nancy, což já teda upřímně vypadám pohromadě práce a ještě tady tomuto videu, tak mi dolů hoďte like, napište komentář a nebo se přihlaste k odběru. A s vámi mi dolů do komentářů napište také, jestli byste chtěli vidět nějaké podobné idiotské video, jako bylo tady. Tohle to mě to strašně moc zajímá a taky to prostě všechno vyzkoušíme. Ok, ona musela výřivce, no. Já jdu taky spát do výřivky, haha, když by uměl. Mějte se krásně, další videa, se na vás těším, slusul.